Chytila, kterému tato 130 patří. Když jsem viděl na startu Stanislava Chytila, byl jsem nesmírně rád, že se vrátil po téměř 5 letech na trať. Nicméně jeho spolujezdec Jiří Maláč nestartuje, jako jezdec poprvé startoval i na Star Rally Historic a na Rally Vsetín. A přijel se rozloučit důstojně. Tak tady vidíte desítky let zkušeností za volantem. To je takové to ahoj, no. Pojedeš Mikuláše? Jo. To je úplně super. To doma nemám, to nevadí. Teď dělají senior. Následuje ho na startu Matěj Matoušek, David Uříček, další Nissan Micra, David Uříček spolujezdec navigovaná cykla Nikola Koláře, Oplu Adamka před 6 lety a před dalšími následujícími lety. Auto. Abych nezapomněl, tak Šárka Devková řídí vůz Suzuki Swift. Je to ta historická verze, takže ideální na ukončení startovního pole verze číslo 3. Mezitím nám projel do dalšího kola Pavel Klečka, Libor Slíva, Škoda 130L.